Dnes se tu sešli Milan Markovič. Dobrý večer. Petr Čtvrtníček. Dobrý večer. Bob Klepo. Dobrý večer. Paní Eva Holubová. Dobrý večer. Michal Horáček. Dobrý večer. A Denis Verecký. Dobrý večer. Sledování naší večerní debaty vám přeji otevřenou mysl a pokud se neděsíte ptačí chřipky, také kachní žaludek. Dobrý večer. Slavný důchodce z Vysočiny vydal knihu, vypravil se na Žofín, dopustil se několika výroků a slíbil vypustit pitbula. Paroubek slibuje průměrný plat přes 26 tisíc korun, takové sliby považuje Zeman za chybu. Politikům také vyčítá, že příliš spoléhají na průzkumy. Nebuďme těmi politiky, kteří s nasliněným prstem zkoumají, odkud momentálně fouká vítr a sledují průzkumy veřejného mínění. Jsou od toho, aby politik sledoval přesně to, co si lidé přejí. Zeman i dnes slíbil, že před volbami podpoří Paroubka, Škromacha a další politiky ČSSD. Části poslanců ale stále nemůže zapomenout, že pro něj nehlasovali při prezidentské volbě. Na některé kandidující poslance, pokud by měli odvahu přiblížit se k autobusu, vypustím pitbula. Takže vážení, slyšeli jste, že pan Zeman se do politiky vracet nechce, ovšem zasahovat do ní hodlá asi. Já bych vám tady ocitoval jeden výrok, který nezazněl v naší ukázce a který zní takto. Já se domnívám, že lidé, kteří byli zhnuseni minulou politikou ČSSD a proto nechtějí jít k volbám, by udělali lépe, kdyby alespoň jako menší zlo, než nejít k volbám, volili komunistickou stranu. Máte o menším zlu stejné představy? Do vězení hned. Kdo? Ty voliči nebo Zeman? Ne, autor toho výroku. Jo. S menším zlom už máme parádné zkušenosti. Ani to neskoušáte. Nejdřív by se taky musela pročistit ta komunistická strana, protože s touto taky není všechno v pořádku, tam s tou členskou základnou. Grebeníček, tomu se nelíbí, že řada komunistů se inspirovala nějakými pravicovými trendy, tak v obě ty strany by potřebovaly. No, pročistit to někde v kriminále. No. Já teda bych chtěl říct, že pana expremiéra souhlasím s jednou věcí a to jsou, aby se nespoléhalo na průzkumy, protože já jsem si teď našel přes Honzu Krause takovej ten internetovou stránku té popularity a já jsem to třeba v červnu měl hodně dobrý, tam jsem byl hodně vysoko, pak jsem trošku spadnul a teď jsem třeba hodně na nule, takže ono skutečně Miloš má pravdu, že není dobrý jako zvedat ten prst na slinělej. Možná jste špatně slinil. No to asi jo, že jsem... Možná, kdybyste vsunul prst do tlamy pitbulovi, takže by se vám jo, že bych byl vyjevila zcela jiná skutečnost. Ten pitbull mě opravdu zaujal, to je hodně dobrá věc. Já si pamatuju na jednoho jako mnohem vyššího důchodce. Býval nejvyšší důchodce, předseda strany za životní jistoty, je, jako podplukovník Kymlička. Jo? Ten Drouk Kožrout. Kymlička. Kremlička? Kremlička. Kremlička. Nicméně. Kymlička. Co vím, určitě Kymlička. Dobře, a na tom nezáleží. Důležitý je, že měl brouka potemníka. Jo? To je daleko důležitější. A brouk potemník, on řekl, když se nenaplní jeho volební naděje, tady to ne, pana předsedy důchodců, takže sní toho brouka potemníka. Jo? A jak se teďka koukám na toho pana Zemana, tak říkám, chudák ten pitbull. Myslím, že ten pitbull by se nedal. No. Aby to tam pročistil. Já myslím, že no. To je omyl pitbull, když ten Zeman tomu evidentně jde o deratizaci, tak to by měl vypustit krysaříka pražského. Ne, pražskýho ne, on, když existuje skotský náhorní skot, tak jistě existuje i náhorní krysařík. On je no. Se... Ne, ne, já si myslím, že ten pitbull se k němu hodí. Ono se hovorí, víte, že po čase, skôr či neskôr, se každý pán začne podobat na toho psa. A to, nech si ho drží, on keby si nebo daj zadovážil, čo viem, pudlíka, ja už by som si na ňu nezvykol. No ne, ale přece jenom Miloš Zeman je natolik silná osobnost, že mám podezření, že se ten pes začne podobat na něj. Chudák pes. To už sloboda zvierat, že ještě protestovat. Vzpomněl bych si na takovou věc jako kampaň, jak ta minulá. Pustěj na nás pitbula. Vrčí Zemák a v něm dět pokousal by celý svět. Zeman má těch favoritů
pár jenom teď v té první knížce, že tam se vyřádil hlavně na Buzkový a teď napsal do té druhé, jakože Špidla je depresivně laděný, vydíratelný člověk, že Gross řekl, že to na něj vytahoval jenom Zemana. On tam napsal, že hovořit, když Gross hovoří o cti, tak mu to připomíná, jako kdyby prostitutka hovořila o panenský bláně, a tohle já zažil, ale. Prostitutky hovoří o panenské bláně, protože v Děčíně bydlela madam Julča vedle. Já když jsem šel nakoupit, tak ona tam stála ve dveřích s 50 korunou a chtěla rum, a tí vemu teda na nákupu. A nic tam teda nebylo, to byla taková určitá věková diskrepance, ale ona mi vždycky říkala o svý panenský bláně a říkala, mladej pane, to bylo peklo, já jí měla jako podešev. Já měl takový řízek včera. Neviditelný předseda ODS Mirek Topolánek se po týdnech hodlal ukázat veřejnosti na show šaolinských mnichů v pražském kongresovém centru. Ve chvíli, kdy moderátor avizoval publiku jeho příchod, se pódium neplánovaně zahalilo do tmy a Topolánek se stal opět neviditelným. Když se světla konečně rozsvítila, měli diváci možnost spatřit předsedu ODS s valašským kloboučkem na hlavě a s valaškou v ruce. Ještě než stačil promluvit, ozvali se z hlediště výkřiky fuj a ukaž kung fu. Topolánek řekl jen pár vět a spěšně opustil budovu. Tak vážení, stává se Mirek Topolánek viditelným v poslední době jenom tehdy, když si nasadí valašský klobouček? Hele, a to jste si vymyslel, nebo to se opravdu stalo? To se stalo, já nemám fantazii. Já mám ten dojem, že oni trpí, protože tím, co mají pod tím kloboučkem. Myslíte, že když se to zapaří, tak se potom někdy viditelní? To kung fu, to je slangový výraz pro něco jiného, nebo? No já. Bojový umění. To je bojový umění. Já nevím, co by vám ukázala ta Julča, kdybyste... No právě ukaž kung fu. Já nechápu, ale co to je show šaolinských mnichů? To je taková šau. No šau, ale co a to je? Je zrovna v Paláci kultury. A že to souvisí teda s tím valašským kloboučkem a s tou valaškou? No, není Palác kultury, to je kongresové centrum. To je a to já už kultury. Vidím takovej, jak jsme posledně probírali JP tým, tak vidím takovej MT tým. Jak říkají ty vole, tak jak to uděláme? Tak nejdřív tma, mlha, ne? A pak on se objeví tak klobouk, péro za kloboukem, nebo a čakán, valaška, teď někdo řekne třeba laptě. Řekl laptě, nenosej valašice, ovci. A, ale nejlepší vtip je opravdu ta zpráva. Už nic legračnějšího říct nelze, než si představit toho Topolánka. Měl přijít v bílém a vcházím celý v bílém, že já odcházím celý v bílém. Světlo, že to bych tak jako režisér viděl, že vchází Topolánek celý v bílém, oni mu řeknou fuj a odchází celý. Bílém a oni řeknou kung fu. A proč tam chodil na tu show šaolínských mnichů? Tak je nějak zpřízněný s těma mnichama zřejmě. Nebo ten Shaolin, to se řekne valašský šulín. Znáte jasně. A při tom musel vědět už na začátku, že spěšně opustí budovu. To bylo jasné. Bylo domluvený. To jasné. Ne, ale ne, mě, ta zpráva, která z toho je, ta já ji čtu úplně jinak než vy. Jo. Pro mě to zpráva o nedůvěře českého obecenstva. Přijde pan předseda a oni křičej fuj a ukaž kung fu. Nedočkali, jako já teď náhodou vím, jako co jako měl připravený. Jo. On měl připravený dvojitý salto s trojitým vrutem a výpadem valaškou. Jo. A ten, celá ta věc, jo, to se jmenuje... Co čumíš, škromaku. A teďka ale oni mu to nedovolili předvést. A teďka se může stát, že on se jako rozhodí nervově a už to nikdy nepředvede. Tak možná, tak že buď, to... Tak co chcete? Možná, že to předved, ale v té tmě, že jo? Možná, že v té tmě. Jaký byl vrcholnej kousek předvolebních kampaní slovenských všech dob? Depardie jako otvárá nedokončenou dálnici. Absolutně. To jste lepší. Ten doteraz nepochopil, kde bol a prečo. Naplnit kapsy českého zdravotnictví se dosud žádnému ministru nepodařilo. Davidu Rátovi se ovšem povedlo naplnit alespoň Staroměstské náměstí.
Svým výhruškám lékaři dostáli staroměstské náměstí, prakticky zaplnili. Rád je prý nekompetentní ze státního zdravotnictví, jde proti lékařům i pacientům. Já bych byl úplný blázen, kdybych odvolal ministra, který chce řešit problémy. Rád tvrdí, že demonstrujícím rozumí. Jde jim prý jen o jejich zisky, ale i kdyby stávkovali obden, bude si stát za svým. Spolu s premiérem je přesvědčen, že za vším je stejně ODS. Jde o nejbohatší skupiny v české společnosti. Petici za Rátovo odvolání podle lékařů už podepsalo více než 100 000 lidí. Vážení, proti panu ministrovi je teď už kde kdo, tak není důvod, není tedy divu, že se cítí poněkud osamělý. Já bych tady ocitoval jeden jeho pěkný výrok. Říkal, souhlasím s Milošem Zemanem, který říká, že základem úspěchu je obklopit se schopnějšími lidmi, než jsem sám. Ale ať mi někdo řekne, kde mám najít líheň takových lidí. No a když stupeň schopnosti určuje a posudzuje pan Rád, tak asi fakt nenajde lepšího. To má pravdu zase v tomto, nie? Že on populární člověk, to se u nás jedinému ministrovi nepodarilo, tolku lidí, to on tam zorganizoval? No asi v podstatě ano, nie? No sekundárně. Dobrý, sekundárně. No do sekundár, bola aj primárně kedy? No, sekundár, jasně. Já teda mám historku právě, že se to dotýká obyčejných lidí, jako jsem já. Já jsem si v lékárně byl koupit něco na prostatu a normálně ta magistra říká, byl jste na Staromáku a já říkám, proč? No měl byste tam být, vy patříte mezi ty bohatý. A já jsem řekl, pro boha, můžu si koupit teda ten prášek? No kupte si ho, no. To je celý, jo, ale já jsem nakonec byl osočen. A s kým jsi tě spletla? Nehrál jsi někdy nějakého doktora? No možná. Počkejte, ale prostatu má skoro každej. Prostatu má skoro každej, to není znak bohatství. Ale už si léčí. Já si léčím těma přírodníma, těma vždycky se to stydím jít koupit. A teď jsem byl takhle napaden, jestli jsem byl na Staromáku. Jasně. Tomu se věnujeme, ne? Tam to je vedlejšá věc. To je prostý. No. A tam měli teda i pacienti? No zřejmě. Ale bohatý pacienti. A proč tam nešel? No, protože jsem zrovna měl nějaký šéf. Nějaký já měl šéf. Tobě se to žije, když si kupuješ léky ve Švýcarsku, v Rakousku. Co to povídáš? A drahé prášky v lékárni. A na praní. Rozumíš? Ne, já chci říct prostě, že se to dotýká už obyčejných lidí, že jdete do lékárny a už na vás křiče, jestli jste byl nebo nebyl. Takže to začne být o to horší. Však byla prezenčka snádně. No, prezenčka byla. No. Počujete, to u vás něco znamená, že petici za jeho odvolání už podpísalo tuším vyše 100 000 lidí? Uvidíme, no. Já jsem teda slyšel na rádiu Jerevan, přátelé, že pan premiér Paroubek, jak tady i naznačil, byl bych blázen, kdybych ho odvolával, když řeší problémy. Nepočkejte, a je to těsně před volbama, jo. Zamyslete se, právě to je v úvahu z toho Jerevanu, že proč by to před volbama takhle rozjel, jo? Protože ten Rád ještě něco vytáhne. A až to vytáhne, prej, tak budeme všichni čumět. Protože jinak by do toho Paroubek nešel. Ano. To vám tady říkám já, co jsem slyšel. To je pravda, já si taky radši k tomu nevyjadřuju, protože si myslím, že čumět budem. Já jenom řeknu, že jako Vinetuovi mu to tam moc slušelo. Měl by tak chodit. No, a to ještě nevytěhl. Tam byl na tom transparentu a měl by takhle chodit. Topolánek s Valaškou, Rád jako Vinetu. Ale občas by si mali jako ty dva a puštět žilou. To by se mi páčilo. Vzájemně. Ano. Až do úplného vykrvat. V rozsáhlém rozhovoru ke třetímu výročí prezidentství Václava Klause zazněly neobvyklé tóny. Prezident projevil ekologické cítění a pravil. Mně každá plechovka, láhev a igelitový pytlík v lese osobně bolí. A když přišla řeč na klonování lidí, hlava státu uvedla. Na klonování Václava Klause by pro lidstvo nebylo žádným vítězstvím.
Tak pan prezident se mýlí v jedné věci. Jeden klon bude mít, a to bude v muzeu voskových figurín zajisté. Já myslím, že už tam i je. Je otázka, jak to bude povedený, že tak jeden klon vlastně pan prezident už má. No, taky byl jako gumák. A jako, tak byla jsou ta show, dva. A jako jestli další by se, tak má pravdu, že asi by to nemělo smysl. Hele, ale... To je málo. Volska gume. Ne, já si myslím, že pan prezident tentokrát se teda netrefil, jo. Že skutečně měl říci, že by to bylo dobré. Já si dokonce myslím, že by to bylo ne jako prohra lidstva, ale naprostý triumf, jo. Kdyby bylo hodně takových klonů, protože já jsem přesvědčený o tom, že jako v tomto případě ten homo sapiens sapiens opravdu dosáhl jako hodně vysoko. Jako naklonovat takovýho čtvrtníčka, to by byl jako problém, jo. Ale představte si... Já vám dám opravdu třeba vlas a můžete si to nechat udělat v Anglii. No, právě, pozor. Tam vám udělají ze záděry celého chlapa. Tím hůř, jestli to tak lehký. Ale představte si, kdybychom měli teda těch 281 Václavu Klausu, tak bychom se nemuseli štrachat těm volbám, jo. Posadili bychom je tam a tak do září bychom byli tak na úrovni Švýcarska, jako v národním hospodářství je třeba výzdě na 400-delových bobech, jo. Tak já si myslím, že tady bychom měli jako měli... Já si myslím, že oni by se hádali, oni by se škrypili. No, oni by se nedohodli. No ne, tak hradu máme dost, každý by mohl mít jeden. No dobré, se budu hádat, já na zrušení nebudem, já budem tam, rozumíte. A už je bordel. Ne, to právě ty srovnala památková péče potom. Už zjistili, že ten klon u té ovce nebo u kočky, že považuje třeba tu svou mateřskou, jak se tomu říct, základnu. Nebo základnu buněk za nejá, jak oni se, jako čili, kdyby jako oni měli jedno vědomí, ty klony, tak by to bylo v pořádku, ale to kdyby se sešly tyhle ty dva, tak jako říkal, vy jste úplně prázdný, falešný Klaus. Ty se vyvražde, moment. Ale co vy víte, přátelé, jestli to je opravdu ten prezident, co už když to dávno už proběhlo. A my tady mluvíme úplně o někom jiným, jako třeba už. Jo. Víte, že máte pravdu, protože ten pravý prezident by tohle nikdy neřekl. Ten by řekl, to by byl dobrý nápad, zrovna mě naklonovat. A ne už jenom proto, aby se konečně dalo něco udělat s těma třeba nepřátelema lidstva. Největší nepřátelé lidstva jsou novináři. Jo. Ale kdyby byla jako jednolitá vůle s tím teda konečně něco udělat, tak by třeba místo toho, aby psali ty falešné větičky po novinách, by chodili po lesích a sbírali by ty plechovky. Aby to tolik nebolelo. No já vám něco řeknu. Mě to teďkon vysvětluje můj sen. Mně se zdálo o Klausovi. A sice byli jsme s rodiči. Já jsem byla jako malá holka a šli jsme někam na vejlet a tam jsme stáli u toho rozcestníku a zase jsme se hádali s mámou, kudy máme jít a matka zase říkala po červený a to vždycky bylo špatně a otec zase po žlutý. A přišel tam Klaus, měl na zádech nůši. Neměl na zádech batoh, měl prostě nůši Klaus. A naši, protože už dlouho nežijou, tak ho vůbec neznali. Jo. To byl takový zvláštní sen, říkali, kdo to je. Jsem říkal, to je inženýr Klaus. A on říkal, na čím tady váháte, pojďte po zelený. A on mi tím dal najevo, chtěl dát najevo, kudy se mám dát vo volbách. Takže já si myslím, že to byl živej sen. Eva lobuje, aby ji vzali za dvornu astrologičku. Že? To neprojde bez povšimnutí. Že ne, doufám. Klaus nůši, to byl Santa Klaus, ne? Ne, normálně šel. Jo, to je taky. To už bylo ten klonovaný. To bylo jaro. On by to nezobral. To bylo jaro. Ne, to určitě bylo pravda, protože kdyby měl batoh, to by bylo něco ale opravdu falešného a naprosto prázdného. Levicový věci, batoh, lahev, plastová. Či to byl džínsový batoh, ještě na tom záleží. No, džínsový batoh. Ne, to mě zaujalo, že on jeho tak bolí každá ta plechovka a ta plastová flaša. Iglitový pytli. Bože, to on, no, ak tu máte taky bordel jako u nás, tak on po prechádzke malým lesíkom musí skončit na aro. No. Mě právě zaujalo, jestli to náhodou neohrožuje chod státu, že jo, protože se uloží, prezident se pro krustovo lože, že? Já si myslím, že byste mohli to znečištění takto využít, zkuste to, ak to to vydarí, my nabehneme, že za každé znečištění lesa, to by mohlo být klasifikované jako útok na prezidenta. Rozumíte? Plastová flaša 20 rokov. Dá to svoje pálky, ne? No, nějaký igelitový pytlík navyše, možno do života, nebo hladomor. Máte náhračano, ne? Jistě. Daliborku samozřejmě. No. A mohli bychom zvednout vstupný, kdyby jsme tam měli ještě vězně nějaký. No. Bychom mohli vybírat víc. Já bych věděl o těch, který by tam měli být. No. Ale my ty odpadky teď budeme vyvážet k vám?
No, ty německé, čo? No, dobře. Kolobe odpadku v prvnáda. Tady se to jenom vypere a jde to kválem. Nebývá, že ty se budou prodávat teď do toho. No právě, vyváží se. Tam my to dokonce budeme kupovat. No, já jsem bude kupovat, ale... Už je na to kvota udělaná. Já jsem hovoril, pozor na těch Čechov. Milí diváci. Ústav pro jazyk český podnikl rozsáhlý výzkum mluvy školní mládeže. Zjistilo se, že děti, které by vykali svým rodičům, už neexistují. Dále však, školní mládež používá jako novinky i hodně staré výrazy, například štramanda, machr či lemrouch. Nadávkami se stala kdysi neutrální slova. Větší lama než ty neexistuje. Pozoruhodné jsou některé nové metaforické nadávky, například seš blbej jako pumpa na saně. V mluvě mladých najdeme mnoho anglicismů, potěšitelné však je, že svoje postavení si udrželi i výrazy vůl a kráva. Hřeje vás u srdce, že vůl a kráva stále se trvává v ústech i myslích naší mládeže? Ani ne. Ale ten lebrouch, to mě potěšilo, to je opravdu starý, jo, protože to už je psaný v těch starých pověstech českých, že Libuše políbila lemroucha jeho, jo. Že lemrouch. To byly dvě si velký slovník z prostých slov, tam to všecko je. Tam je, to je krásná knížka a nevím, jestli je tam lemrouch zrovna na té stránce, kde je to če a ty synonyma potom, ale... To byly přece dva výrazy velmi populární pro mužský pohlavní út, lemrouch a láhor. Láhore co? Musíte z toho stavaj mi láhore, láhore. Už se... A víte? Ale jako... Melodia mi byla jako, povedoma. Ne. Jako člen tý poroty v pěvecký soutěže vám říkám, že nepostupujete do dalšího kola. A když se budete zpívat, tak můžete být se dobré. Mně se stalo něco zase. No, jako... Tak se napijte, třeba já, to bude líba ještě jednou. Říkala Anička, najdou taky. Mám to vzít znova, ale ne. Jo, napijte se. Mně šlo o ten text. Jo. Tým jodlom jste to posunuli sice trochu nížnější, ale já jsem to pochopil. Lembrouch a láhor, to se vždycky říkalo fakultativně. A víte, co to je třeba kundačka? To je nějaká polívka, ne? Ne, loudavá práce. Stránka 37 velkého slovníku z prostých slov. A proč je to teda ve slovníku z prostých slov, když je to jenom... No, protože tam už se řeší i ty případy, které balancují na hraně. Když řekneš někomu, že kundačka, tak jako se urazí a... A kung fu tam není. Kung fu tam není. To bude. Podle naší pořadu bude. Mě by zajímalo ještě, kolik stál ten výzkum, za kolik peněz přišli na to, že už se nevyká třeba mamince. To se neuvádí tady. Ale tady je sumarizováno, jak děti oslovují rodiče. A to buď v kladném smyslu, maminka, mamča, tatínek, taťka, to je velmi tradiční. Případně vůl a kráva, zřejmě. No, to se zjistilo. Za jejich zády, matka, otec, kráva, fotr, debil. Ale mě můj syn říká třeba, můj syn mi říká more. To má ze sídliště zřejmě. Asi má ty hocou věc, mor. No, takže mor. Morho. Fakt je, že ta generace pode mnou nedělá to, co jsem dělal já, totiž, že jsem vykal tetám a strýcům, dokud jsem nějaký měl. Rodičům jsem nevykal, ale matka vykala svým rodičům a můj otec na podkarpatský Rusy, no tam už vůbec, on mi jednou líčil, protože on nebyl rád, když mu někdo připomněl, že podkarpatský Rusy, ale jakmile byl doma, tak říkal, že tam je to nejlepší a že Češi jsou hnusáci a tady samej plevel a takhle. A chválil ty Rusíny tam a jednou mi říkal, on furt říkal, že jeho otec byl mírný, tichý, skromný člověk. A jednou mi říkal, že tyknul tomu otci, že si mu nějak nedopatřením mu řekl ty a že otec vzal sekeru a hnal ho a že on opravdu musel vylíst na dub a jelikož plhat za fakanem je nedůstojné na podkarpatském. Porazil dub? Ne, on přespal v nějaký rozsoše. A tak jsem... A otec se dole podivně kýval. A to jsem potom tomu otci svýmu říkal, no počkej, ty říkáš, že to byl... Ty říká, že to byl tichý, mírný člověk a, jak to, a otec tak se zamyslel a říkal, no počkej, ale to jsem zlobil. Můj Adámek ten vždycky začne a řekne, ty kráso,
A já vždycky nastartuju, teď už vím, že přijde ty krása. Bere to tu sekretku, už pomaličku dola. A raz to pově naozaj a vy nestačíte nastartovat. Nestačím. Já jsem měl ženu Maďarku a tohle, já vím, že nejvíc prostý jsou Maďaři. Tam jako rodiče, nerodiče, děti, neděti, oni vypadají ty dámy, když sedí u kafička v Budapešti, jakože probíhá konverzace, ale to jedou takový věci, že si to nedovím představit. No, no. A to tam musíte taky znát na Slovensku, ne? Tam je pár Maďarů. Nevím, odkedy je to Gabčíkovo, už to tak nepreplavíme lako. No. Bobe, ale to se ti taky může zdát, protože já vím, že věta nem serete fekete. By se nám mohla zdát zprosta, ale znamená, víš co? Nemám rád černou. Egyesek, Drebizont, látás, szeresma.